Takže čau lidi, já vás zdravím u videa ze hry Minecraft a dneska to je mod Smart Moving, takže si hned na to se vrhneme a v normálním Minecraftu přeskočíte prostě jeden blok. Ale tady už dokážete i dva. Počkat, dva. I tři. A dokonce i čtyři, ale na to už si musím dát to. Tak. Dokážete si šplhat. Ne, fail. Za tohle se omlouvám. To byl jaksi malý fail. Nesmíte prostě z toho umíš lítat. Nový lítání. A i nové padání. Tak a teď si to snad už znova ukážeme. Ano, takže takhle ne. Takhle, dokáže líst. Už se můžeme pustit. Tak. V normálním Minecraftu přeskočíte normálně jenom 4 bloky, myslím, abych nelhal. A tady v tom dokážete dokonce 5 bloků. Takže koukej, rozeběh, ctrl, tak. A ještě dokonce umí šipku. Nové plavání, nebo styl plavání. Tak. Tak. A teď vám ukážu, nebo řeknu spíš ty příkazy. Abyste vylezli tyhle bloky, tyhle dva, potřebujete znát ctrl levý. Právě nevím, asi to nejde. Ne. Levý ctrl a jenom ho držíte. To i samý tady. A tady u toho potřebujete shift držet, mezerník a počkáte, až se vám tady takhle nabije. Pustíte a ctrl. K lezení potřebujete jenom ctrl, zase levý a můžete líst třeba i takhle jenom ze strany. Tady to je vlastně tamto, takže to jenom vyskočíte. Tak, no, tady abyste přeskočili 5 bloků, potřebujete se rozeběhnout, mezerník a ctrl. Jo? Mezerník, ctrl, au. Takže znova si to ukážem. Sprint, mezerník, ctrl, sakra. Člověk už by se na to... Za ty faily se omlouvám, je to docela těžký na to ovládání. Takže shift, mezerník, ctrl, tak. A na to, abyste dali šipku, tak se rozběhnete, ctrl, mezerník, ctrl. Takže jinak řečeno trochu složitý. Takže stačí jenom udělat. A taky dokážete tohle. Tak. To vyskočíte a zdržíte ctrl. Takže se naspeedujete. A potom ctrl mezerník a pak to jenom zmáčknete ctrl při tom skoku. Tak. Tak. Dokážete podlehnout a speedujete tab, když držíte, tak běžíte rychleji. Normálně byste tohle asi nepodlezli, ale shift a ctrl, tak ano. A ano, váš panáček dokáže i líst, nebo šplhat, nebo, takhle, ležet. Nebo, teď nevím, jak se tomu říká, takže sorry. Nebo dokáže tohle. Zase můžete dál. A nebo nevím, jestli to funguje i takhle. Ano, funguje. Ano, mám tady více modů. Asi 38. Takže tohle je trochu
náročnější. Mám tady rodinu a takový. To si zase ukážeme v jiném návodu a v jiných dílech. Takže čau. Zdravím vás.